Takže všichni vás vítám u prvního dílu ze série replayů. V replayích, do kterých se můžete mimochodem dostat i vy, můžete nám je zaslat na náš e-mail checkreadgaming@gmail.com a potom se můžete objevit ve videu, pokud ten replay opravdu bude nějaký pěkný. Replay jsem nahrával pomocí Nvidia Shadowplay a můžeme se podívat na první. Dnešní téma TOP 5 AWP střel. Takže u čísla 5 jsem si vybral jumpshot, kdy jsem si z Drbic.cz dával 1v1 a zkoušeli jsme no-scoopy a pak jsem vyskočil a dal jsem mu jumpshot. Pojďte se podívat na video i se zvukem. Já chtěl jumpshot. Kámo, potom pojď jenom jumpshoty. Tak já jumpshot. Co jsi to dal? Ve videu číslo 4 máme dokonce dva jumpshoty. Já jsem si toho nevšiml, ale jeden je od Nexuse a druhý je od Kretuse. Takže doufám, že se vám bude líbit. Hej guys, co tam robíte? Že Nexus, ještě pojď. Dobré. Uteč! Hele, Kretus je zezadu, jo? Zezadu. To co? Děláš si prdel? Tak ten neví, jaká bíjete. U třetího videa jsem si vybral docela hodně pěkný flick, tapeka, který se jmenuje The Long Way to Global. A nechte se překvapit, protože tady to je docela dosti pěkně náhodný. It's window. Window. Dobrý, auto lama. Behind you! Dělá... Defuse! Wow! To bylo co, ty jo? Wow, well done, mate! U videa číslo 2 se mě podařilo skrz smoke trefit ještě přes bednu, prostě tapeka, který tam snipel v ostatní. Takže uvidíte. Wohohohohohohoho! Co si děláš? Poslední video jsem si vybral z toho důvodu, že mě tam tapek docela hodně dobře zabil s AVPčkem. Prosím, až zabiju to druhého tapeka, nebo prvního, poslechněte si moji větu. Řekl jsem, že mají zpožděný reakce. No. Každopádně jsem se přesvědčil, že asi ne. Ne, je tam. To je fakt nějaký úplně zabrží reakce, ty vole, what the fuck? Hej hoši, to jste neviděli, co mě dal! Jo. Viděli. Pokud se ti video líbilo, tak nezapomeň, že i ty můžeš být součástí videa. Stačí poslat video nebo odkaz na video, který můžeš dát jako neveřejný nebo veřejný. A stačí ho poslat ten odkaz na e-mail checkreadgaming@gmail.com a nebo to pošli nám jako do zprávy na naší facebookovou stránku. Mějte se a zatím čau! I don't blackouts every other night.